Startovní listiny mistrovství České republiky v rally historických automobilů, tak je posádka se startovním číslem 245 Jana a Petr Polákovi, Saab 96, to už je také tradiční posádka s nádherným tradičním vozem. Tak hold, teda to zkuste zvládnout i v tom letním počasí. Manželé Polákové a jejich Saab 96. A vemte si, že tohle auto už bylo moderní tehdy v těchto... Thank you.
A Jana Polákovi se svým Sábem 96, ale přestože jsou poslední v celkovém pořadí, tak jsou první. Karle, kde všude? No ve všem. Oni samozřejmě, protože mají pravda, je to i proto, že mají to auto nejstarší a jsou jediní v té kategorii, je od 60. let, tak samozřejmě to je jeden z důvodů, proč dostávají ty poháry, ale já myslím, že hlavní důvod toho je, že závodí a že je to baví a že přitom předvádí krásné sportovní výkony. Vozu, které jeli v rámci Rally Legend, tedy neměřenou část, bohužel...